Môžeme. Milan Koselka, divadlo The Epoch, hradní barbecue. Na nočním nádvoří hradu Veveří sedělo kolem dlouhého žulového stolu 30 vzácných hostů, vodníků z dalekých krajů. Jako úhel černý konžský vodník Gvagva, kanárkově žlutý čínský vodník Čau Čau, brčálově zelený lotyšský vodník Pitbulls, pestře opeřený indiánský vodník Kojotava a 27 dalších vodníků. Bílý vodník chyběl. Nikdo nevěděl proč. Nikdo netušil, kam se poděl. Na nádvoří hořely velké obřadní ohně. Dým stoupal vysoko k hvězdné obloze. Starobylé vodnické totemy vzbuzovaly respekt. Všude kolem šelestili netopíři. Exotičtí vodníci spokojeně mručeli, ladně gestikulovali, z kastrolů a pánví pojídali delikátní pochoutky a popíjeli kořeninu kořálku z hrabkovici. Okolní lesy je oblažovali svěží vůní, svratníci a veverníci seděli vysoko na římsách a zpívali kokoďák pro staré vodnické chorály. Náhle zazněl pronikavě táhlý výkřik. Jeho ozvěna se šířila do všech stran. Nádvořím prolétl na tygřím koni nahý bílý vodík. Za jeho zády seděla nahá bílá vodnice. Bílý vodník byl celý potetovaný magickými vodnickými symboly. Bílá vodnice byla divoce pomalovaná černými klitiháky. Vodník štval od koně ze svahu dolů k hluboké vodní nádrži. Na jejím břehu tygří kůň divoce zaržál. A proměnil se v hořící atrapu velrybího samce. Bílý vodník s bílou vodnicí skočili do nádrže a zmizeli pod hladinou. Atrapa velrybího samce schořela. Vzácní vodníci stáli v úžasu na břehu a čekali, kdy se bílý vodník s bílou vodnicí vynoří. Čekali dlouho, nehybná hladina se temně leskla, bílý vodník s bílou vodnicí se nevynořili. Vzácní vodníci spali ve stoje, někteří hlasitě chrápali, jiní ze spaní ještě hlasitěji hlaskali. Za slíkání se hladina rozčeřila, uprostřed nádrže z ní vstoupl řídký sloup stříbrné
šel do výšky. Bílí harvaní z vlasů vyzobávali vodní vši. 20 metrů nad hladinou se bílý vodník zastavil, hlasitě píchal. Zácní vodníci se probudili a rozkašlali se. Zpívali prastaré vodnické choráky. Bílý vodník dokráčel povedně ke svým krvajícím kolegům. Společně vystoupali na hradní nádvoří, usedli k dlouhému žulovému stolu a z ústem pokračovali ve slavnostním hostině. Za tři dny se bílá vyložila u pláži Copacabana, prý mu na hrad ve veří poslala veselou SMS-ku. SMS-ку.